Ruším ten zkušební. To můžeš rovnou přece. To je jako jedna z věcí, kterou já si myslím, že úplně nahodím. Prostě je to Zahoď oči. OK. Jako nechci lidi učit, ale prostě ty vole... Ano, jestli se to tady Jako neuložilo aby jako... respektovali pravidla něco jiného. Aby vole fungovali do prdele s kvérem kategorie D, aby nebyli čuráci prostě. Ale to je jasný, ale jako myslím v tom, že... Že až se tam sednete, já to spustím. Sedněte si, potřebujete to spustit, přestaňte mluvit. Běž si sednout. Uveďte název, dávám... Pojďte sem taky někdo, vole, já to nejdu sám. Já sedím za kamerou a My to pustíme, hned tam jdu, běžte No se to je na moje sebe. práce, nefušuj mi do řemesla, jo? to, dřepnu za to. Já tam pak přijdu na vyzvání. Mě vyzve bás. No, puš to. Že? No, teď oni se sejdou. Já vás teďka představím na začátku úplně všechno, je nakouknete, zmizíte. Pucinka, jo. Tak, potřebuji vědět, jestli funguje mikrofon. Svítí? To je hezky, já tady mám už vidíš na zapnutý povrchu? záznam. A, už? Tady skočilo. Aha, už se lidi přidávají. Neuvěřitelný 2 lidi. Ne, pozor, 11, aha. Ty jo, normálně jste slavný. Není to moc? 18, počkej. Ty vole. 24. Jestli bude více jak 30 pryč. Máte 420 zdraví, ahoj všichni. Takže pozdravte. Ahoj. Máme zpoždění, no jasně, vždycky to má zpoždění, jestli 7 vteřin. Ano, ano, všechny zdravíme samozřejmě. A záleží, jestli tam jste slyšet vy. Jsme nebudeme víc křičet, jo, kluci? Takže to asi můžeš asi stlumit, ať to. A jenom číst chat, ať tam máte. A moje práce dokonána. No, super, super. Ale tohle to tam bude slyšet, jo? Takže si to... Už to cítí, no. Tak, budeme se koukat, kdo přišel. Celý 37 lidí. Už tam je 37. No ano. Nazdar! Hrozně pískám mikrofon nebo něco? Jsem byl asi já. Jsem ho stlumil. Někdo říká ahoj Kyžu, tak ahoj, já taky zdravím, já tam nejsem vidět, ale jsem tu taky. Jsme tu všichni. Tak ještě počkáme minutu, až se sejde trošku víc lidí a začneme. Tak, budeme zdravit, jo. Ahoj Vase a Luke. Čau Adámku. Marek Trubač, to je Alfík, tě zdraví. Čau Alfí. Fidila 2009 CZ, to seš ty? Nejsem. To je můj fejkový profil. Ne, nejsem. Kolik máš těch profilů? Nejde vidět nikdo. Šepková Tereza píše, nejde vidět nikdo. Já to vidím jako 3 lidi a tady před sebou dokonce 4. Čau Rubeš, čau. Musíš si jako zapnout obrazovku. Zkus si zapnout obrazovku. Vidíte nás, ne? A vidíte nás a slyšíte nás? Jinak záznamy budou, jo? Záznamy budou i na YouTube, na šířku, tak jak se to dělat má. Dálky tak slyšet. To nevadí. Vidím, slyším. Super, díky Mates. Někdo píše Teresce, otevři oči. To je dobrý. Tady máš hlavní tvůj scénář, já mám druhé kopii. Nech to vedle sebe, kdyby náhodou se někdo něco zeptal. Povolovací rozkazy máme. Tak, za minutu oficiálně budeme začínat, jo, Bardo? Ten pozdravil puclinku. Jo. Tak na 3. No. No. Zdravíme Puclinku! Ahoj Puclinko! Koukej nám napsat, jestli se díváš Puclinko. Tak. Ale jenom na nich, vole. Ale jenom na nich, no.
Tak, kluky, přivítej. Nazdar, bando. Čau Vikingu. Čau Peťo Mafine. Hele, Puclinka taky zdraví. Ahoj Puclinko. Tady tě máme mít hrozně rádi, tak tě máme. Takže bando, my vás vítáme na našem prvním livestreamu. Omlouváme se, že jsme šli nakonec ne přes Fossil účet, ale přes účet Buletky. Ještě před 3 dny nám livestream fungoval, ale zapli jsme si na Fossilech profesionální účet a výsledkem je, že jsme dostali okamžitě ban, protože jsme přesdíleli některé z našich partnerů a asi tam byl obrys zbraně, takže nám nedovolili dneska kvůli banu živě vysílat, takže děkujeme za úvod, za zapnutí profi účtu, děkujeme hned za seříznutí, už to nikdy neuděláme. Každopádně dneska se tady sešel Bas, Luke, Řezník za scénář a za kamerou ještě uvidíte 2 hosty a to je Fíla z Buletky, zařvi ahoj. No nazdar. Dobře. A naše poslední dobou víte, že spolupracujeme víc s Kijudo, která nám zajišťuje spoustu věcí, které se vám líbí, takže je tady i Kijudo, takže klidně potom, až dojedeme informace o operaci Siberian, tak dáme chvilku volný pokec o fosilech, o Buletce, klidně Kijudo se můžete zeptat a tak dál. A jako první začneme informacema o operaci Siberian, ať víte, jak jsme to pojali, co vás čeká. Bude vás tam hrozná hromada, čísla se dozvíte, takže my jsme se rozhodli udělat livestream, než všechny ovesílat mailama a dojde k nepochopení, prostě 120-130 lidem dát informace, zvolili jsme tuhle cestu, běží nám vedle ještě záznamové zařízení, takže záznam bude ještě dokoulej potom na YouTube, takže můžete potom znova zkouknout, nebo kdo to nestihl, můžete přeposlat těm, co se budou účastnit naší hry. Jo? Takže, hodně co se týká scénáře jako takového, tak bude určitě probírat Řezník. Řezník je, když jsme si vymysleli, nebo spíš na vaše přání, jsme vymysleli hru, kdy si budete moct konečně zahrát proti starším 40+, jak my říkáme dětkům. Tak jste nás vyzývali tak dlouho, až jsme řekli, že jo, ale bez Řezníka a jeho scénáře bychom to fakt asi nebyli schopni nějak dohromady. Že jsme kluci šikovní, ale fantazie nemáme tolik. Takže celý scénář je Řezníkova práce, jasně společně s námi, ale ten ho má zmáknutý nejvíc. Takže, co nás čeká Řezníku, co řekneme za body a jenom ať vědí, o čem se hlavně budeme bavit. Budeme se bavit o tom, jakýho ducha chceme na této scénářovce mít, abyste viděli, jestli to bude sranda, řežba, módovka, co se tam bude dít, tak ten scénář je postavený pomalu jako film na to, aby to mělo nějakou formu, takže ta naše představa o tom, jak by to mělo probíhat. Určitě probereme spolu ústrojovou kázeň, probereme spolu ráno příjezdy, probereme spolu vysílačky, velmi důležitá věc, na to čekáte. Řekneme něco o operu a o takových těch důležitých věcech, o afterparty, ať víte, co vás čeká. Nebudeme to moc prodlužovat, dneska nečekejte 2 hodiny stream, ať vás nezdržujeme, vezmeme to co nejrychleji. Takže, chceš se, Luky, s nima pobavit, ranní příjezdy a tak dál? Nebo to mám vzít? Asi to mám. Jo? OK. Takže, začneme jako první příjezdama. Všem vám v neděli, vám všem, kdo jste registrovaní, tak vám přijde e-mail. V přílohách toho e-mailu budete mít úplně veškeré podrobnosti, jak gamebooky proklikávací, tak mapy, ať už herního prostoru jako takového, tak mapy na parkování a podobně. My pravděpodobně tam budeme už od pátku přes noc, sice zmrzneme, ale ať tam jsme brzo, to znamená, my budeme otevírat bránu ne v 9, tak jste zvyklí na Buletce, pravděpodobně už v 8 nebo před 8 otevřeme bránu. Pravděpodobně vám do mailu přijde jedna frekvence na vysílačku, víte, že je na Buletce špatný signál,
kdyby byl někdo u brány dole, tak aby se nám mohl dovolat nahoru, že ještě stojí u brány. Takže při nejhorším prostě zavolá na vysílačku. Každopádně chtěli bychom apelovat na jednu věc. Bude vás tam víc než 120, mimochodem je přihlášených přes 160 hráčů i s náhradníkama, mezi 120 a 130 lidma. Abychom začali brzo, přijďte co nejdřív. Máme pro vás připravených několik měřáků, 5-6 měřáků, ať to ocípá, ale 120 lidí registrace trvá vždycky hrozně dlouho. To znamená, čím dřív přijedete, dřív se zaregistrujete, dřív zvládneme měření a tak dál, tak tím dřív začneme, nechceme začínat v 11. Máme to naplánovaný snad dobře i časově, tak nám s tím prosím pomocte. My vám tam pomůžeme organizovat to ráno určitě. Přijete včas a druhý apel, co se týká příjezdu, pokud můžete vzít někoho do auta, ať nejezdíte každý jedním autem, tak ho vezměte. Jo, prosím. My vás budeme směřovat hlavně na horní parkoviště, dovnitř do Buletky, ta bude pravděpodobně obsazená velmi rychle. To znamená, doma se koukejte, co vám přijde parkoviště, spíš na to vrchní, tam máte jistotu, že se dostanete úplně v pohodě, zaparkujete. U nás budeme vjezd řídit, parkování řídit, jak bude naplněný, tak maximálně dolů k bráně přijet, vyhodit věci a autem odjet zaparkovat nahoru. Zase čekejte u brány před bránou někoho, kdo bude řídit to parkování. Jo? Čím rychleji a víc vás přijede v jednom autě, tím dřív začneme. Díky. Poznámka, Jirka fotografie si dostane mapu taky zemního pole. Jasně, všichni fotografové dostanete mapy, máme pro vás připravený. Mimochodem, budeme mít hodně fotografů, hodně kamer, ať už nehrající, tak mezi hráčema. Plánujeme z toho stříhat potom Skijudo film. Víte, že poslední týden jsme se zhlídli v tom, že něco zkoušíme natočit, máme domluvy s kameramanama, že nám potom poskytují materiály a my vám zkusíme opravdu sestříhat nějaký pěkný film z této akce, aby vás tam bylo co nejvíc. Tak, nějaký... Hele, já bych možná k tomu ještě jako dodal. Super. Když tam všichni ráno budou, tak už mezi váma budeme jakoby chodit a budeme vás směřovat do těch frakcí, za kterých jste jako registrovaný nebo jste byli určení, protože frakce Světlonoši bude začínat o něco dřív, takže abyste byli připravení, obejdeme vás a budeme se vás snažit naštosovat k sobě, aby jsme si vás mohli jako rozdělit a všechno šlo jako na drátkách. To jsme si říkali, že jo? Takže abyste se tomu jakoby nedivili. No, už ráno při registraci vás budeme opravdu řadit a tak dál, ať to ocejpá. Jo? Tak. Druhá věc, pojďme ducha té hry, jak jsi to celý postavil, že to není žádná taškařice a tak dále. No jasně, tak operace Siberian, boj o vánoční hvězdu je o tom, že jde úplně o všechno. Takže nikdo nebude mít na sobě, doufám, kostýmy jednorožce a růžový křídla. Je to jako vážná věc, protože se hraje o to, jestli budou Vánoce, anebo nám to jako skurvěj. Takže ústrojová kázeň, tu bychom teda mohli probrat rovnou, asi ne. Ústrojová kázeň je taková, že Světlonoši mají komplet uniformy, jako jedno jaký maskáč, ale prostě komplet. Dark Minions, ty jsou takový na styl hadrák a mělo by tam být něco červeného, kdo to mít nebude, tak dostane pásku, ale snažte se si třeba něco jako na sebe vzít, ať nám to všem ulehčí pak práci a nemusíme se nějak jako složitě tam páskovat týden. No a FAS, že jo, tak dětkové, kam už ty vole patřím taky, tak ty budou mít kompletní uniformy taky. Budou trošku jako na pankáče, protože přece jenom už jako něco mají odžito, ale ve své podstatě to bude asi takhle, ne? Super. Takže hlavně pro Dark Minions, s FAS Světlonošema jsme domluvení hlavně pro Dark Minions, přijďte na styl hadráka, žádný celou uniformy, jasně můžete mít vojenské části, ale ne celou uniforma a nějaký červený doplněk, koskovaná košile,
šátek, šátek, čepice, cokoliv. Jako. čepice, už vidíme, jak to chodí v těch mikulášských čepicích. To ne. Prosím vás, ne, mikulášský čepice ne, klidně si je vezměte na afterparty, uděláme si spoustu fotek. Na afterparty máme srandy jako fosilní plínky a takový, ale na hru vezměte to vážně, chcete ulovit po staletích, konečně jste se dozvěděli, kde je ta vánoční hvězda, kterou chcete zničit, zlikvidovat, zkazit. My ji budeme ze všech sil bránit, vám jde o to opravdu vážně, vy jste jednotky, polovojenské jednotky z celého světa, konečně víte, kde je zrádce, který sedí tamhle za kamerou, tak vám řekl, kde je a vy po ní jdete, takže je nám jedno, jestli budete do Ruska, do Německa, do Vietnamu, je to jedno, ale na hadráka prosíme, jo? Dík. Tak. A jdem. Mimochodem budete to mít všechno v gamebooku, včetně v gamebooku budete mít tyhle informace taky, jo? Jak se oblíct a tak dál. Řekl bych Pyro rovnou, jestli možná můžu. kdy půjdou gamebooky ven, jenom ať vědí. Ať se Říkal jsem, dobrá poznámka, zopakuju. Gamebooky, jestli se všecko povede, přijedeme včas APKčka v neděli, kam jedeme, řekneme později, tak v neděli večer bychom vám chtěli poslat všem do mailu ty gamebooky a další věci, takže v neděli čekejte. Já bych teda řekl ještě jednou poslední věc tady k tomu. Až vám to přijde, prosím, přečtěte si ty pravidla. Není to složitý. Je to fakt, ta hra je postavená jakoby jednoduše, přijdou vám pravidla pro tu vaší frakci, takže to nebudete muset jako 2 hodiny zkoumat. Ještě jsme to jakoby napsali tak, že to máte v otázkách a odpovědích, takže když si to prostě jednou, 2krát projdete, tak budete vědět úplně všechno. A o to jako jde, na té hře ráno si vás rozdělíme do těch frakcí, ještě to s váma každý jakoby velitelů té frakce to s váma projde, ale bylo by fajn, kdybyste si to prošli, není to jako složitý, jo? Je to fakt jako postavený jednoduše, je tam jasně daný, co můžete, co nesmíte, takže už to jako záleží na vás. Super, je to dobré. Tak, pojďme podle gamebooku, pojďme krok po kroku v rychlosti granáty. Granáty, ptáte se, chodí nám spousta zpráv, mimochodem díky za všechny zprávy, desítky, stovky zpráv, prakticky nám přišly během 3 neděl. Granáty, zákaz domácí výroby. Vím, že spousta z vás si pravděpodobně možná i něco vyrobila, po našich zkušenostech by nás tam strašně moc. Žádná domácí výroba, pouze airsoftový, licencovanou pyrotechniku, to znamená taginy, pyrosofty, ty polský atd. To samý dýmovnice. Dýmovnice, žádný domo, žádný maličkatý, aby to někomu lítalo do kapuci a podobně, klasický airsoftový dýmovnice. Vyhněte se černý, my to budeme psát pravděpodobně v gamebooku, nevím, jestli jsme to napsali. Je to tam, super. Kromě černý, aby náhodou tam bude kouřit hodně, tak aby na nás někdo nezavolal hasiče. Bílou neřešte, úplně v pohodě můžete použít bílou, barevný, vyhněte se černý. Všem vám přišlo do mailu od nás objednávkový formulář, kde si můžete objednat jak pyrotechniku vybranou, tak dýmovnice za zvýhodněnou cenu díky našim partnerům. Action Shop, děkujeme, všechny taginy a podobně, Action Shop, všechny pyrosofty. Jak má náš kamarád, přesto to bere? Ať uděláme reklamu jemu. Nebudu říkat jeho jméno, protože má přezdívku, která se nahlas neříká. Pavouk. Takže dáme ještě, uvidíte druhýho partnera, pyrotechniky bude hodně. Klasické nadýmáčky, nadýmáčky, ty vám povolíme, dokonce se budou prodávat na bulece na okně, kde nadýmáčky nejsou takovýhle, ale jsou takhle veliký, to už jen tak do kapuci nikomu nehodíš. Airsoft Phoenix. Takže nadýmáčky ano, děkujeme a Airsoft Phoenix, ten vám zajišťuje přes našeho kamaráda, partnera, ty pyrosofty a podobně, takže díky něm si to můžete pořídit levněji. Pokud jste si pořídili, tak budou, už píše, někdy už píše, mimochodem zkusíme objednat přesně na ty počty, co jste si objednali, ale samozřejmě přivezeme do buletky něco navíc, to znamená na baru si budete moct ještě dokoupit
další pyrotechniku, pokud vám dojde, za stejně zvýhodněnou cenu, jenom ať víte. Jo? Tak. Každopádně to bude řešit jak hovado. Bude to řešit jak hovado, protože už teďka víme, že je tam objednáno hodně přes 100 granátů. Na Blood Riveru by bylo kolem 100. Tady to vypadá, že bude víc, takže by to mohla být super řežba. A možná rovnou, co se týká granátů, tak bych navázal na limity, proč jsou tak nízký, nebo proč jsou takový, jak jsme udělali. Limity, určitě jste si všimli, opět bude v gamebooku, limity jsou nastaveny na 1.7, ať už semi-auto, klasický samopaly a sauta, to samý pistole, semi-only do 1.7, kulomety, opět do 1.7, ty jediný můžou střílet dávkama, a pak už jenom snajpři do 2,5. Proč jsme nedovolili DMRka, 2 jouly a td. Protože chceme, aby to byla pořádná pyroakce a šli jsme opravdu k sobě, aby tam byl ten dotyk, ať to lítá, ať to hází, ne že se budeme střílet někam na 80 metrů a k sobě se nedostaneme. Celý ten scénář, totiž Řezník postavil na tom, aby jsme opravdu myšli po vašem zrádci, vy jste šli po našich světlonoších a po té hvězdě a ne si z toho udělali nějaký deathmatch a stříleli jsme se na 80 metrů, nikdo se nikam nedostal. Navíc, my vlastně tohletou hrou vám chceme, na bulece, vy víte, že jsme buleťáci, tak vám chceme ukázat krásu toho hřiště celého jako takového. Vás tohletou hrou vás chceme naučit chodit jinde, než klasicky na módových akcích našich víkendových na bulece. Chodíte furt tím údolím. Bude se hrát, ukázat, ne učit. Promiň, děkuju. Nechceme vás nic učit. Chceme vám ukázat, jaký prostory jste do dneška vlastně pořádně na té bulece nenašli ke hře. Takže vás se roztáhneme spíš do všech kopců nahoru, do plání dozadu, nahoru nad skálu a podobně, abyste si zažili hraní v prostoru, kde zatím pomalu nehrajete a zjistili jste, jak to hřiště vlastně umí být krásný, co se týká hry. Takže počítejte, že budeme chodit všude a ne, že budeme plavat v údolí. Hlavně jde o to, že by tam mělo být hodně přesunů, hodně boje, nějaká taktika, takže aby nám to všechno šlo a jak říkal Bas, aby jsme na sebe nestříleli prostě na x metrů a ani se neviděli. Takže připravil bych nohy, no, asi jako. No, připravte si nohy. Tady se někdo ptá, jestli bude za Dark Minions, jestli si může vyzdít maskovací bolero. Jasně, že si může vyzdít maskovací bolero, ale za první budeš mít červenou pásku a potřebuje nějaký červený doplněk, jo? Jestli si vezmeš přes ramena bolero, takže budeš mít doplněk dole na zadku červený klidně, ale budeš mít pásku. Jde o to, že nás bude tolik a chceme se vyhnout tomu, že kdo seš ty, já jsem nevěděl, že seš ten, ať jsme na první dobrou rozeznatelný, to samý od vás týmu, aby když uvidí někoho, kdo vypadá jako voják v uniformě, tak aby do něj rovnou šili, abyste ho rozpoznali na první dobrou, jestli je k vám nebo ne. Takže můžete si vzít nějaký polomaskáč, ale ten červený doplněk stejně budete mít, ať se rozeznáte. Jo? Protože nebude čas ptát se, kdo je kdo. Nebude čas. Jestli to nebylo myšlení to barevný, takový jak my ty mexický bolera. Ne, to se nemyslím. Ne. Maskovací bolero. bolero. Tam píše, že ne mexický, jo? Když jsem mexický, tak to vůbec. Jo, maskovací, okay. To na protektor. Tak jo, oblékněte se jako hadráci, mi to jedno třeba z Mexika, ale to není žádná mexická diskotéka, prostě i když to řeknu, nechci použít slovo teroristi. Takže i ty špatný lidi v Mexiku jsou za hadráky bez nějakých blbých sombrer a tak dále, protože by byli vidět. Jo? Jestli chcete, projďte si filmy, jak vypadají drsňáci z Mexika a podle toho se oblíkněte. Jo? Další dotaz, jestli fosilové je také nějaká barva? Tak, to je dobrý dotaz. Jednodušší, máme naprosto rozeznatelnou barvu, jsme v celou uniformách. Jakmile uvidíš vojáka v celé uniformě, nemá na sobě nic červeného, na nic neváhej, perte to do nás. Jo? V téhle hře chceme, aby platilo airsoftový, nejdřív cílim, pak se ptám, ať to odsejpá, jestli střelím svýho, já se s ním dohodnu, jestli jdu já na respawn nebo on, ale proto chceme, abyste se oblíkli, tak ať jsme rozeznatelní. Vás bude o 30-40 lidí víc než nás. Postavili jsme to tak, ať máte přesilu, budete dobíjet, dobíjení vždycky vyžaduje výhody, takže vás bude jak psů proti nám. My stejně už od půlky dny nebudeme moc, takže ať jsme rozeznatelní.
Dětky, No, za sebe, vole. dětky, já nebudu moc řezník, jo, ten jediný může volat v akci. Ale dětky a světlonoše poznáte úplně stejně. Jsou ve vojenský celou uniformě, není jako hadrák, nebo jsou v plném gilíčku a tedy. A abyste věděli, co si za svoje vstupný, kromě zážitků odnesete, tak samozřejmě díky řezníkovi a jeho... Neříkej to. On je blázen, on do toho dá vždycky víc než ostatní. Takže nás to rozeznáte jednoduše. FAS bude mít svoje speciální nášivky, které uvidíte. Budeme dost blízko u sebe na to, abyste je uviděli. Světlonoši svoje speciální nášivky a každý z vás si odnese, to bylo špatný, pardon, každý z vás z Dark Minions bude mít taky zadarmo nášivku, takže i my vás budeme rozeznávat, dojdeme k vám podle nášivek, a nebo tě prostě nejdřív střelím a pak se budu ptát. Taková řežba chceme, aby to bylo. Luky? Tady ještě dotaz, jestli u sniperů teda bude stačit páska, že si brát červený triko, ke gilí přijde kontrakt produktivní, další ještě odpověď je na každém, jak pojme rozlišení červenou barvou, buď červená páska, nebo jiný doplněk červené barvy. Tak. Asi tak. Jasně, gilíčkáři, určitě vám dáme pásku, ale ta páska bude na gilíčku gumová, takže bude vidět. Jo? Další dotaz, co když nemám vysílačku? Správný dotaz. O vysílačkách se budeme bavit za chvilinku. Důležitý téma, správný dotaz. Nic se neděje, že nemáš vysílačku. Vysílačku nebude mít polovina lidí, buď v pohodě. Ale je to jednoduchý. Podmínkám vysílaček pásem a tak se ještě dostaneme, ale vás tam bude tolik, nás tam všech bude tolik, že budeme od sebe takový kousek, že budeme využívat jako postaru. Když se nedovolám, pošlu posla, bude vás tam tolik, určitě si jednoho, vy budete mít hydra, jestli se nepletu, ten rád běhá, takže my budeme taky posílat, kde ve vysílačkách bude zmatek, tak někoho pošleš. Budete mít velitele, my budeme mít x velitelů. Přesně, každá frakce bude mít de facto svoje velení. Takže každý, kdo by v něčem tápal, že neví, nebo něco nemá, třeba tu vysílačku, tak ty velitelé to nastaví tak, k někomu vás dají, nebo budete dělat něco jiného, takže já si myslím, že to není jako problém žádný. Není. Navíc, ale tak jo, tady jdeme k těm vysílačkám. Krásný oslý můstek. Dokonce ani nechcem, aby každý měl vysílačku. Dokážete si, už máme zkušenost z Blood Riveru, tam se třískali, tam mělo 70 lidí vysílačku a nikdo se nic nedozvěděl, protože se tam mezi sebou třískali. Proto vám nastavíme frekvence, které smíte používat. Pokud mezi těma frekvencemi si uděláte nějaký svoje, bude v tom hrozný zmatek, ale nám to nevadí. Aspoň to bude zážitek, používejte kódy do vysílačky a kromě vysílaček prostě dejte jednoho člověka a ti doběhne ke skupině. Vysílačky hlavně, aby měli vždycky šéfové nějakých skupin, jak se mezi sebou budete domlouvat, udělejte to po staru, tak jak to funguje, nevymýšlejte žádný bejkárny, nemáš vysílačku, no tak tam někoho pošli, nebo velitel ti pošle. Důležitý pravidlo, řekl bych až zákon na této hře, po zkušenostech a tak dál, ať už z Blood Riveru nebo z jiných hřiští, na který jezdíme, tak na tahle hra je postavená tak, že je absolutní zákaz jakýhokoliv skenování vysílaček, rušení vysílaček, skákání někomu do signálu, nežeňte to do nějaký filmový moderny, protože vysílačky bude to jediný, včetně těch poslů, co nám tu hru bude držet pohromadě. Pokud si rozbijeme, že tam přijede nějaký srandista a začne nám tam skenovat, narušovat frekvence a podobně, tak z toho vznikne takový zmatek, který nedáme dohromady za půlku dne, to nechce nikdo z nás. My chceme, abyste si všichni zahráli, aby to byla řežba, a ne, aby jsme přemýšleli o tom, co udělat, aby to fungovalo. Nevymýšlejte hovadiny, nechte si jednoduchou frekvenci, pokud nebude fungovat, dejte si nějakou podfrekvenci, anebo se na to vyprdněte úplně, budeme běhat jako po staru, frekvence budou mít jenom šéfové jednotlivých skupin, nebo velitelé jednotlivých skupin, budou si vás řídit, tím budete mít méně starostí. Jo? Prostě klasicky, bojujte, improvizujte, nevymýšlejte kraviny. Tak. No a to je celý. Chceme, aby jsme vyhráli jedna nebo druhá strana tím, že fakt přetlačíme, nebo vy nás, že se vybombíme vzájemně, a ne, že vyhrajeme tím, že vymyslíme něco, jak to druhýmu skurvit s odpuštěním, tak, aby nemohl dobře hrát. Ne, jdeme všichni hrát, jdeme hrát naplno,
Takže ještě jednou zákaz skenování, rušení, frekvence budou přiděleny ráno vašim velitelem, bude mít seznam. Jo? Takže klasika. Jedeme bomby, všichni tam nechají všechno, chceme vyhrát, ale chceme vyhrát fair play podle pravidel. Takže nevymýšlejte to, jak jako něco vochcat, ale spíš vymýšlejte, jak toho jako docílit. Tak. Budete tam mít velitelé, jak Dark Minions, tak Světlonoši, tak FAS. Je to vyrovnaný, všichni jsou de facto jako stejně schopní, že jo? Takže si myslím, že furt budete mít se na koho obrátit, když nebudete něco vědět. A myslím si, že to bude jako na pohodu. Že není tam jakoby žádný důvod. A hlavně ta hra není postavená tak složitě, aby tam někdo musel vymýšlet nějaký jako kraviny. Tak. Navíc Buletka nám ten náš vymyslitelný akce vzala opravdu za svý, děkujeme. Děkujeme Buletka. Natolik, že ostatní orgové se uvolili a budou vaši velitelé Dark Minions, takže cokoliv budete potřebovat, tak v postavách svých velitelů, což bude Fíla, Petr a spol případně, takže za nima můžete dojít s čímkoliv, ať co se týká hry, co se týká organizace, Buletky, to samý na naší straně budou, takže cokoliv neřešte sami, přijďte za nima, ty kluci budou vědět, jo? Navíc, kdyby byl problém, my spolu i budeme v nějakém orgo spojení, aby jsme vám dokázali vyřešit situaci, která by mohla vzniknout. Jo? Ještě doplním, tady byl dotaz ohledně granátů, ptáte se na vystřelovací taginy z podvěsu a podobně. Přemýšleli jsme, jestli jo nebo ne, nakonec jsme se dohodli, že ty vystřelovací granáty, co letějí, nemyslím z prchu, tak budou zakázaný, nechceme, aby někdo s odpuštěním trefil do ksichtu z 5 metrů, nemáme s váma se všema ještě takovou zkušenost, nicméně Yankee Airsoft, zdravíme tě, s Yankem jsem se dohodl, že možná povolíme podvěs jeden na vaší, jeden na naší straně, Yankee je u vás, takže jestli, tak každá strana bude mít jeden podvěs a odpovědný člověk s ním bude moct střílet. To se dohodneme, budete vidět s velitelem, ale přemýšlíme o tyhle věci. Jinak prosím vás, taginy vystřelovací nenoste. Pokud si je vezmete, tak je budete moct používat s tím člověkem, budete moct být, který, což je u vás Yankee, u Dark Minions, tak to je jediná výjimka, jinak prosím vás vystřelovací neberte. Jo? Tak, máme ještě nějaký dotaz, Luky, hlídáš to? Klasický kuličkový granátomety bez klecaných byly zakázaný, jak je to tady? Klasický kuličkový granátomety vám povolíme, ale musí to být ta sprcha, nesmí to být tak ten, jak se jmenuje Fíl, ten prout jenom... Jsem to odepsal Master Mike. Master Mike, jo. Žádný Master Mikey, můžete se na YouTube Fosilu podívat, jak to vypadá, že když dostanu Master Mikem asi ze 6 metrů do prsou. Takže Master Mikey ne, sprchy můžete do podvěsu úplně v pohodě. To je jak brokovnice, s tím můžeš vyčistit místnost nebo křoví. Jasně. Ještě fotografírka tady už několikrát připomínám, žluté vesty mít vždy u sebe, pokud budete mít zásah, zvedněte na dlouho, jdete na respawn. Jiříku, děkujeme, že nám hlídáš orgo věci, díky. Zapálený, jasně. Když budeš mrtvej, my určitě budeme vytahovat vesty, protože všichni světlonoši po zásahu, to budete mít v gamebookách, 2 minuty stojí, abyste je mohli zatknout, pak budou odcházet na respawn a budou označeni žlutou vestou. Kdo nebude mít žlutou vestu, po zásahu půjde zpátky, bude mávat, když nebudeš mít žlutou vestu, můžeš dostat nakrmeno, fakt to tam někdy není vidět, i my to víme, kolikrát jsme strefili někoho, neměl žlutou vestu a pak nám říkal, že mává. Takže od nás žlutá vesta vřelý doporučení, nemůžu vám to dát jako podmínku, pokud nebudete mít, dá se na Bulece opět na baru zapůjčit nebo koupit, doporučujeme vytáhnout vestu, bude nás tam fakt jak psů, bude to lítat ze všech možných úhlů, takže doporučujeme žlutou vestu. Jo? Tak. Zákaz použití petard levné pyrotechniky. Ne, že přijdete s igelitkou, to si nechte na naše buleťácký 18 plus hry a podobně. Na tuhleto akci žádnou levnou pyrotechniku, že tam přineseš igelitku a budeš jich tam 40 házet ze schodů, ať je to pořádná vojenská řežba a ne pouťová atrakce. Srandičky s těma věcma si užijeme dost při našich modovkách. Už pro vás na Bulece plánujeme nějaký uživení těch 18+, ať si to můžete užít. Jo? Takže dýmovnice jsme říkali, do 120 vteřin hoření, kromě černých, klasický airsoftový.
Mechaniku vám říkat nebudeme, pro každou frakci dostanete do mailu. Tak, je to celodenní hra, řekni k tomu, jo, občerstvení, celodenní hra, ať vědí, co znamená celodenní hra. No tak celodenní hra znamená už, jak je z toho slova, že je to jako na celý den. Takže hrajeme bez pauzy, takže věci, když chcete nějaký pití nebo máte nějakou sváču, tak si to odneste sebou na respawn. Dark Minions vycházejí z jedné pozice, musí si dobít jako respawn, takže nesete si to sebou, co si vemete, to mít budete, nepřerušuje se hra. Hraje se prostě do konce. Jestliže budete mít hrozný hlad, tak si tam samozřejmě můžete odejít, že jo, to vám nikdo jako nezakáže. Oslabíte svůj tým, tak jestli pak prohraje, tak jestli s tím budete umět moc žít, že jo. Jestli prohrajete, protože vás 20 bude v bulece na baru a dávat si grog, tak to bude docela smutný. Každopádně na bulece celý den, byť je to naše jakoby v uvozovkách soukromá akce, mimo herní plán, po nás my hrajeme v sobotu, v neděli je klasická bulet 18+, ale v tu sobotu jsou ty pravidla trošku malinko jiný, nicméně přesto buletka tam bude celý den na baru, otecko, dostal povolávák, musí být. Takže přes den, když budeme mít hrozný hlad, žízeň, můžete si tam dojít koupit, ale doporučujeme, kupte si to tam buď v rychlosti sníst a zpátky, nebo si to tam kupte ráno, nebo přes den doneste si to k sobě na respawn, tam to do sebe hoďte, ať jste k dispozici, my se budeme snažit vám to udělat fakt těžký. A vím, že vy nám taky. Je tady ještě jeden dotaz, zmiňujete specificky žlutou vestu. Mám jako označení oranžovou vestu útržek, kterou mám už několik let, blablabla, nevadí to, vím, že oranžovou mývají fotografové. Dobrý. My doporučujeme žlutou vestu, ale nebudeme lpět na tom, že máš oranžovou. Vím, že nosíte tu říznutou na sobě, v pohodě, vem si oranžovou, ale pod jednou podmínkou povolíme oranžový. To, že budete dodržovat, že uvidíš vestu, nevystřelíš na to. Jo? Budou tam fotografové, budou tam asi nějaký, možná i lidi, kteří se na chvilku tam kouknou, co se tam děje. To znamená jasně, klidně oranžový, ale pod jednou podmínkou nikdo z nás nevystřelí do jakýkoliv vesty, pak je mi to jedno. Prostě každá vesta znamená mrtvola, nestřílecí, nehrací člověk. Jo, v danou chvíli. Tak. Otázka na otecka, jestli už je to v pořádku od Teresky. Teresko, ptáš se na otecka, jestli je v pořádku. Jestli jsi byla minulý víkend, tak uvidíš, že jo, už opět umí nás všechny peskovat, řídit, křičet. Nicméně samozřejmě úplná rekonvalescence bude nějakou dobu trvat, ale vypadá sakra chlap kurva dobře. Takže všechno je na dobré cestě. Děkujeme za utání, vyřídíme mu pozdrav. Budete ho tam mít od rána otecka za barem. Jo? Tak. Všem registrovaným jsme posílali informaci. Viděli jste to už v tom registračním formuláři, že jste si mohli zaškrtnout, jestli chcete zůstat na sezení po akci. A teď vám šli ještě nějaký formuláře další, to vám řeknu. Takže sezení po akci. Sezení po akci je z našeho pohledu myšlení tak, že my sami víme, jak jezdíme po těch akcích, že vždycky přijedeme na akci, vystřílíme, odjedeme a všichni říkáme, ty jo, nebyl čas pokecat s tím. Minule jsme zkusili v APKčkách, zdravíme APKčka, vyhlásit sezení po akci a setkalo se to s ohromným úspěchem. Takže po akci, jestli skončíme někdy před tou čtvrtou, půl čtvrtá, tak všichni se jdeme dolů, slíknete za sebe věci a v tu chvíli začíná volné jasně, vyhodnocení bude nějakou show podle toho, kdo z nás vyhraje, máme pro vás připravenou. Ve chvíli, kdy ta hra skončí, jdeme zpátky do klubovny, před klubovnu a tak dál, vezmete si věci, nejlépe si je nějak uklidit ze stolů a pak vy, co jste si zaškrtli, že zůstáváte po sezení, po akci, mimochodem zhruba 100, masakr, zhruba 100 vás zaškrtlo, jste s náma chvíli zůstat sedět, tak počítejte s tím. Není to žádná chlastačka do rána, že bychom vyhlásili vánoční párty a paříme. Máme nějaký zhruba kolem 8-9, bychom chtěli končit, ať jedete domů za rodinama, ještě střízlivý, nicméně kdo bude po akci.
Takže budou tam lidi z celé republiky, čekejte tam spoustu známých, my jsme vám pozvali lidi, který normálně neuvidíte, nebo je uvidíte jednou za rok. Tady to vypadá, že se k nám sjedou úplně všichni z celé republiky, takže abyste měli čas posedět, pokecat, dát si něco k jídlu, k pití, udělat si spolu fotky a tak dál, tak od těch 4 do 8 do 9 budeme buď venku mezi zapálenýma sudama korzovat, popíjet a tak dál, v klubovně, pohře, jak rychle si to tam uklidíme, uděláme si tam sezení, tak to bude pro nás. Prostě chtěli jsme vyhlásit, aby jsme se tam mohli zdržet a ještě vymýšlet hovadiny. Máme tam pro vás připravený překvapení, několik překvapení, neboli rovnou řeknu něco se bude rozdávat a tady, to se dozvíte. O tom to není tato akce, ale překvapení čekejte. Strhlo se neskutečné množství, ať už našich partnerů, obchodních, airsoftových, kamarádů a tak dál. A ještě dneska mi volali další a připravují pro vás něco překvápka. Na konci na sezení vám tam představíme i nějaké novinky, možná ještě dneska na konci videa, co plánujeme, možná se budou dít docela velké věci v průběhu příštího roku. Takže sezení po akci znamená, večer jedeme domů všichni, protože my druhý den pískáme v Bulece, s Fílou nenecháme o tom samotnýho, že v sobotu bude celý den hrát, takže v neděli znova, jestli dokážeme chodit Fílo, tak budeme pískat spolu buletku. Já večer jdu kalit ještě. Ty jdeš pařit ještě večer? Dobrý, v neděli si budete moct dělat, co chcete, Fíla bude po hře a ještě jde večer pařit, jo? Tak, takže to je sezení po akci, něco tam od nás dostanete, nějaké občerstvení z našeho rozpočtu, řezník vymyslel, že nad rámec toho, co jste si objednávali, klobásy klasicky 55 korun, neboli teďka pokračuju tím dalším formulářem, který vám šel včera, předvčírem, kde jste si mohli objednat, ještě to udělejte, kdo neudělal. Je nový odkaz na formulář, kde si můžete zaklikat jak to pyro, tak si můžete zaklikat a předobjednat klobásy, buletka vám je objedná, aby byly hotový víceméně půl hodinku po hře, když se slíknete a tak dál. Tak klobásy, co jste si objednali, všechno po hře. Bude tam seznam klasicky s vaším číslem, odškrtnete se, že jste si vzali klobásu. Jo? Bude tam grog, kafe, čaj, pití, nealko, pivo a mám pocit, že pro odvážnější tam vám otecko přines ze svých vlastních zásob ještě pár tvrdého alkoholu, pro ty, co nebudou moc řídit a nebudou se moc vyrovnat s tím, že jste prohráli Dark Minions. Dělám se legraci. Jo? Minul jsem něco? Já si myslím, že ne. Co jsem minul? Mládí? Nebo co jsi říkal? Ještě Andělka Mustra se prosím, asi vzor 95 je v pořádku. Zase pro Minions ne full uniforma, to znamená, myšlenka je taková, že ty Minions jsou prostě kontraktoři nebo sběrka různých bastardů ze všech koutů světa, ze všech konfliktů, který prostě undergroundově se snaží najít právě světlonoše a zničit tu hvězdu. To znamená, nejsou to vojenské jednotky, ale jsou to prostě různí kontraktoři a tedy. To znamená, aby to nebyl prostě komplet vojenské gear. Anulko, dokonce vím, že táta je přihlášený, nevím, jestli ty seš. 95 jasně, ale musíš to mixovat. Nesmí to být celou forma, jestli jdeš za Dark Minions, tak si vem někam dolů 95, nahoru si klidně vem sweater, mi to jedno bundu, ale nesmí to být komplet 95, nesmím si chestplate s vojákem, že budeš vypadat komplet jako voják. Jo? Tak. Řezníku, máš něco na srdci, nebo tě propustíme? Ne, já bych šel. Ty už bys šel před půl hodinou, víš? No. Jo, zasvětlenoše za 95, jo, samozřejmě. Jo, to je OK. Světlonoši naopak, světlonoši musí mít komplet celovojenský, tak jako dětkové, ať vypadáme, ať nás rozezná Dark Minions, jakmile uvidíte vojáka, je to někdo z toho, koho chcete buď zastřelit, nebo zastřelit a zajmout. Jo? Kdybyste nerozeznali, někoho zastřelili a nevíte, jestli je to FAS, dětkové, nebo patří ke světlonošům, jasně, dětka poznáte. Ale je jednoduchý, vystřelíte dětka, tak se sebere, vytáhne vestu a jde hned na respawn. Pokud vytáhne vestu, zůstane stát a bude s ní mávat, tak je jasný, že to je světlonoš, protože světlonoši po zásahu stojí 2 minuty na místě, abyste je mohli zatknout od víc.
budete zatýkat světlonoše, ty vám budou pomáhat, vám musí, když ho zatknete, vám pomoct otevírat bedny, ničit hvězdu a to. Takže světlonoši máte 2 minuty, budu stát na místě se zvednutou vestou. Po těch 2 minutách posledních 10 vteřin odpočítávají, po 2 minutách musí se stáhnout světlonoši na respawn. I kdyby v danou chvíli jste ho trefili, onesl bednu, on ji tam musí nechat, po 2 minutách odchází na respawn, takže i když jeho nezatknete, protože ho budou bránit ostatní, ale budou muset potom zpátky, bedna je víceméně vaše, my ji pak budeme muset dobít zpátky. Ještě bych tomu dodal, že zatknout ty světlonoše můžete jenom ty 2 minuty, kdy oni budou tam čekat a pak odpočítávat. Když už půjdou na ten respawn, tak už je jako zatknout nemůžete. Na to máte ty 2 minuty, proto oni tam jako čekají. Posledních 10 vteřin jdou jako nahlas, takže vy jako víte, dokdy jako můžete a ne. Tak, no. Tak, super. Řezníku, my tě asi teda propustíme. No, to bude asi úplně to nejlepší. Protože chceme probrat ještě něco o bulece, o posilech a ty máš tolik práce se šitím vašich nášivek přes noc, že musí jet, aby to stihnul. Tak. Chceš si ho nechat? Nechci. To máš? Ne, Já tě ho pošlu po elektronice. Jo? Takže kdyby ještě vás napadl nějaký dotaz na řezníka, posílejte, my to ze záznamu uvidíme, pošleme mu dotazy, případně vám potom odpovíme my. Terka, dobrý dotaz. Světlonoši se budou bránit nebo půjdou bez odporu? A všechno bude v gamebooku napsaný, nemůžou... Pojď k nám, pojď, je tady místo. Pidžu, pojď. A mluvte k ním do mikrofonu. Tak. Tak jo. Tak já vás všechny vítám. Ale tak když přišla nová tvář, tak já jdu do hajzlu. Tak se mějte, čau. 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 A já mizím. Pozdravuji všechny kuřáky, jo, venku. No. Tak, co se teda týká těch světlonožů, jestli půjdou s odporem, bez odporu, musí vám pomoct, což znamená, půjdou s vámi bez odporu. To ale neznamená, že vám nemůžou později, jakmile budete mít zajmutý, můžou vám zdrhnout. Tak. Takže tak. Teď jsme si to vyzkoušeli, když mě nakladně zatýkali a vedli jako Santa Clause. Když ho trefíte, moc váma musí jít, vybije si zbraň, nebo když vám řekne, hele, já ji teďka nepoužiju, můžete mu věřit. Ale pozor, pokud mu po cestě určitě nebude poslouchat, když mu řeknete běž, aby strašně rychle běžel, musíte ho tlačit, malinko vám bude dávat odpor v tom, že nepoběží tak rychle, ale nebude se s vámi prát, ale ve chvíli, kdy mu po cestě, nebo na tom pointu, kde ho budete držet zatknutýho, jakmile mu dáte šanci utíct, tak vám zdrhne, ale je tam jedno pravidlo, světlonoši všichni máme je nabrýfovaný, nesmějí použít násilí. Jo, to znamená, nesmí tam po tobě skočit, skroutit ty ruce ze záda a zdehnout, to samý vy. Na něj nesmíte použít násilí, ale ve chvíli, kdy mu dáte šanci, můžete držet maximálně 3 zajetí světlonoše, lovit jich budete moc zhruba z 25 kousků, ale uhlídat 3 světlonoše, aby vám nezdrhli, nechám to na vás, jak to uděláte, ale můžu vám utíkat. Jo? Doporučuju zbraně primární, sekundární, vám řekne, že nepoužije, ale může mít nějakou skrytou studenou zbraň, kterou vás potom může pichnout. A když jsme u těch studených zbraní, tak nehrajeme na žádný máš a podobně, tichý zabití, přijdeš k němu zezadu a dotkneš se ho chladnou zbraní, ne jako minule mě 18+, že jsem vyhlásil, že mě můžete lovit chladnýma zbraněma, nabych na mě kluk a zasek mi gumovej tomahawk mezi lopatky, takže se mi úplně zakroutily oči. To znamená, stačí klepnout, žádný píchání, takže můžete používat i chladné zbraně. Jo? Na máš, bude nás tam tolik, na máš nehrajte. Jediný doporučení, pokud budeš blízko někomu za zádama, vytáhni pistole, asautka může být do 1,7, střel ho do vesty, někam, kde ho to nebude bolet. Jo? Stačí ho vyřadit ze hry a ne mu dát najevo, že seš frajer, který ho zezadu střelil do palice. Jdeme si užít tu hru, jede tam spousta lidí i na straně Dark Minions, který víme, že umějí tvořit neskutečnou hru, neskutečnou zábavu. My jsme máme fakt sezvali z celé republiky, nebo se nám sami ozvali. Takže jenom ať víte, můžete čekat jak kluky z Bohemia Airsoft,
z EPSu nám jedou kluci. Vlastně z Action Show, Racek, samotný Racek Ustongas, Racku, těšíme se na tebe, jedou. Spousta, já vím, ať máte nebo nemáte rádi youtubeři, kamery, takový ty známější obličeje, většinu z nich tam budeme mít, jediný co zdravíme do Norska, profesore ahoj, víme, že nemůžeš přijet, nemůžeš za námi jezdit každý týden, tak toho budeme akorát zdravit, takže jediný profesor nebude, jinak tam bude spoustu známých obličejů, s kterými si můžete posedět po akci. Jo? Tak se tady na svazování, pouta. Výborně, nesvazovat, nepoutat, jako všichni, kvůli bezpečnosti, víte, že buletka, když tam bude vlhko, může to tam klouzat, jdete do kopců, nebyli bychom rádi, kdyby tam někdo uklouz něco, nemusíte ho vázat, když my budeme mít nabrýfovaný jak naše světlnoše, tak vašeho světlnoše z Rádce Fílu, budou nabrýfovaný tak, že se budou chovat dobře, nebudou vymýšlet kraviny, jenom mu nesmíte dát šanci, aby vám někde proklouznul autek, jo. Nesvazovat, nepřivazovat, může z toho být jenom průšvih, prosím. Jo. Poradíte si jinak, vás tam bude 80, mezi 70 a 80 bude jenom vás, Dark Minions, jo, proti nám. Super? Kopačák bude zklamaný. Kopačák bude zklamaný, jo. Žádný svazování, vyčuňata. Hanci, výborně. Takže to je, co se týká hry jako takový. Klidně, když vás ještě něco napadne, tak pište. My se k tomu budeme vracet. A jenom ať víte, přejdeme pomalu k bulece. Fílo, zatím začne startovat, budeme se bavit o bulece. Za chvilku sem přijdeš. Nebo pojď rovnou, já se sem pojď, místo mě, já se špepám. Nebo. Já stejně vím kulovíc. Se mějte zatím. Ty by se mačkal. No, to je úplně ideální. Tak, takže já to uvedu, proč Fíla. Vítejte u ASMR. Ne, to nedělej. Počkejte, ASMR video, nech mě, to je můj podcast. To je tak citlivý, že oni tě nebudou znít. Ne? ASMR dneska ne? Dobře. Tohle bude váš velitel, ty vole. Vlastně ne velitel Petr, tohle bude z Rádce. Kdo se mě na něco zeptá, tak je úplný retard a nepřečet si gamebook. Díky. Dál. Tak. Proč buletka? Ne, já mám ještě jednu věc. K tomu nošení těch věcí z té off-zóny kamkoliv chcete. To si klidně dělejte, ale po zkušenosti ten odpad, co z toho zbyde, vemte, hoďte si ho do baťohu, vemte si ho domů a doma si ten bordel z toho baťohu nejlépe hoďte před maminkou ve obejváku, když bude večer koukat na růžovou zahradu. Pak uvidíte, jaký to je a co se s tím pak děje a pak co se bude dít s váma. Děkuju. Vysvětlím content. Kontext. To je naše rozlučka, jo? Vysvětlím kontext, děkuju Kidžu. Omlouváme se za přerušení, oni se tady loučí s řezníkem přes dveře. Asi jeho manželkou. Čau, Skéro. Oni už si zvykají na to, až bude jeden za sklem a druhý před sklem. Tak, jenom kontext, proč o tom Fíla mluví. Určitě jste postřehli náš příspěvek před pár dny po minulém víkendu, kdy jsme odnesli 8 náručí bordelů jenom z klubovny. Děkujeme moc, perfektní všem, kdo nechali ten vzkaz. Takže prosím vás, je to hřiště, na kterém hrajete vy, je to vaše klubovna. Když tam necháte bordel, my to musíme uklidit. Já nebudu riskovat to, že tam druhý týden dojde, jako to je váš bordel a tak dále, tam dojde někdo novej a uvidí tam ten bordel a už nikdy nepřijde, jenom protože se tam udělali sviňárnu, svinstvo. To znamená všechen odpad prosím sebou, nebo to sneste dolů, máme tam koše tříděný. Výmluva, že nahoře v klubovně není pytel, když pod klubovnou máte x sudů natříděný odpad, pro mě není výmluva. Když nic jiného, stačí zařád z okna orgové, dejte mi, nebo skočíš přímo na bar, řekneš dej mi pytel, já ho tam odnesu nahoru, protože je plnej. Dík. Tak a teď jdeme, proč buletka. Za prvý, byli jsme buleťáci, jsme buleťáci. Vždycky budeme buleťáci. Za druhý, sám řezník, když jsme přemýšleli kde, tak postavil scénář pro hřiště, který není na rovině, který je členitý, kde se bude vymýšlet neuvěřitelné věci. Že my nekomunikujeme na rovinu.
Ať já se někdy pozvu do živýho vysílání, chceš, vole? Takže Buletka na konci roku jsme opravdu chtěli udělat nějakou snad bombastickou, to zhodnotíte vy, akci. No to neděláme my. Na závěr. Bombastickou akci dělají ty lidi. Tak. Jako vždycky. Tak, my se snažíme udělat maximum pro to. Proto i zkouštíme na té Buletce tyhle 1.7 limity, protože když uvidíte, že to funguje a my víme, že to bude fungovat, když se k sobě dostanete, tak není už nic jiného, než že pro vás budeme vymýšlet další akce podobného ražení, ať už módový nebo scénářový. Takže proto Buletka na konci roku, vždycky Buletka, berte to jako takový naše rozloučení s tím rokem. Určitě tam bude nějaký poděkování za ten rok, se stalo strašně moc, my musíme sami jako fosilové, budeme děkovat Buletce, partnerům a tak dál, protože víte sami, že před rokem o nás pomalu nikdo nevěděl a teďka jsme namontovaný úplně všude. Snažíme se pro vás přinášet spoustu nových věcí. No a co se týká Buletky, to si vezme teďka Fíla na starosti a půl na rychlý Tígo, kdy vám řekne, že co tam děláme, že jsme dodělali most, že tam budeme plánovat nějaký akce, ať víte, že se bude hrát celou zimu, zaměstnaný na 7 minut, já si dám cigáro. Nejdeš. 4 vteřiny maximální pomlka, kterou Tvůj stream, tvoje zodpovědnost. máš teď druhýho fosila, jo? Dobře. Takže za mě si teď aktuálně, než já si vykecám zase hubu. Ti budu dírat otázky, Ej, jo? kam ty myšováš? Otázky hledám. Tak si nachystejte otázky, které vás zajímají. A za nás novinky v dynamice. Tak snažíme se stavět, jak to jen jde. I v těch minulých streamech jsme to zmiňovali, ale každopádně furt to nějak jde. Ale pomalu, ale jde. Ty, co dorazili, tě moc děkujem na ty brigády a tak dál. Aspoň nějaký ruce navíc. Každopádně ve finále, když to sečteme kolem a kolem, tak celý hřiště staví tak jako 4 lidi. Nás samotný to jako štve, ale jelikož člověk má i osobní život a tak dál, tak v rámci mezí se to snažíme prostě postavit a tyhle ty věci, aby jsme vám zase vrátili trošku těch klecam, co byli, na co jste byli zvyklí. Jde to pomalu a asi ne úplně podle našich představ, každopádně jako musíme se s tím prostě nějak poprat. Každopádně jako teďka je dostavěný most z části z nějakých 80%, chybí tam zábradlí a střecha, pak už bude hratelný, pak budeme pokračovat nějakým dalším stavěním. Máme v plánu zpřístupnit nejvyšší betonovou budovu nebo budovu z betonu v nejvyšší části hřiště, aby nebyl přístup jenom ze schodů, ale aby tam byly další přístupové cesty do těch pater. Materiál jsme teďka tam vozili novej, takže jako plány tam jsou, ale říkám, jde to pomalu. Teďka zima, nemáme se dá na co moc vymlouvat, ale nic moc, no, za nás. Každopádně se vám to snažíme předat aspoň trošku v těch herních sobotách a nedělích. Já, když jsem teďka pískal poslední neděli, tak vlastně jsem tam mluvil, nebo zmiňoval jsem to, že vlastně já osobně ty neděle 18+ řeším trošku jako zpátky do minulosti a spíš ty neděle odevzdávám té nátuře těch lidí. Já jsem tam pouze jenom nějaký aspekt toho pískače nebo organizátora, ale snažím se ty neděle jako odevzdávat do rukou těch lidí. Na neděle máme nějaký pravidla, ty pravidla v neděli jsme schopní i trošku jim povolovat uzdu a do téhle neděle, co teď byla, tak jsem byl teoreticky rozhodlej, že podle toho, jak lidi v neděli budou šikovní a ochotní a tolerantní a hlavně za mě fair play,
tak, že jsem schopnej tam ty pravidla ještě trošku jako jim popouštět víc tu uzdu, než to děláme doteď. Po zkušenosti s touhletou nedělí si v to úplně nejsem jistý. Takže uvidíme, až se zase nějak trošku srovná ten režim těch nedělí a nějakých věcí, takže bychom mohli. Ale opět zmiňuji, je to pouze a jedině na hráčích, ne na nás. My jsme pouze jenom takový dozorní aspekt toho hřiště, ale tu hru si děláte vy. Takže jakmile, teoreticky je to jak na základní škole, když nám dokážete, že jste toho schopný, nemáme s tím absolutně problém, pokud nejsme přesvědčeni o tom, že toho jste schopný, nemá to co prostě cenu dělat a dál otevírat nějaký další pravidla. Teď jsme zprostředkovali klukům první posilní velkou akci. Od nás tam je to zajištění toho servisu, na co jste klasicky zvyklí. Parkování to řešili kluci, mají to vymyšlený, buďte tolerantní a zkuste se s tím prostě popasovat. Představte si prostě, jako kdyby vy jste měli naparkovat 120 aut a podle toho se na tom parkovišti chovejte. Představte si, jako kdyby vy jste osobně měli odměřit 120 lidí na tom choronu a podle toho se chovejte. A představte si, jako kdyby vy jste měli hrát sami proti sobě ve 120 kusech prostě. A nad tím se zamyslete a podle toho se tak i chovejte k tomu svýmu prostě okolí. A v neposlední řadě jsou i ty odpadky. Takže rozumím tomu, kluci se tomu nějak věnují už nějakou dobu, vkládají do toho tu energii, čas, tu píli. Vkládají to tam za prvý, že je to baví, ale za druhý, že ten člověk by z toho měl mít ten požitek toho, že si to užil a ten feedback je takovej, že se užijete a hlavně ten za nás i za ty organizátory největší feedback toho celého dne a té akce je dodržení fair play. To je za mě největší feedback a největší odměna toho, co se snažíme pro vás dělat. Každopádně akce zprostředkovaná Fossil Senil a určitě doražte. Ten gamebook vám osvětlí vlastně celou tu problematiku těch pravidel, kdy to pochopí fakt i 5letý dítě, takže nepočítám s tím, že za mnou někdo přijde na základně nebo na nějakým startovním bodu a začne se mě na něco ptát, protože ten gamebook i pro mě, co umím pustit a vypnout počítač, neptejte se na to, co dělám na tom počítači, ale umím ho pak i vypnout potom, tak jsou dost jednoduchý ty pravidla. Prostě kliknu, vím. Jo, klasika, jako když si pouštíš prostě zajímavý videa, kde na konci se nevezmou, ale rozhádají. Taky klikneš, víš, vypínáš, hotovo. Všechno vlastně tě obohatilo a hotovo. Takže asi si nemyslím, že by někdo přišel s tímhletím jako dotazem. Nicméně, pokud by vám to nebylo úplně jasný, ta hra je scénářová, je larpová. Larpová znamená, že to není pláckobitka, je to o tom užít si tu postavu v tom daném ději. Ne to vystřílet a vyhrát prostě. Ale užít si ten den hlavně s kámošema v lese, jo, úplně stejně jako někdo jde na turistiku do Krkonoš. A teď jsem absolutně ztratil nic. Užít si to, protože nehledejte složitosti, nevymýšlejte složitosti. Máte dva jednoduchý úkoly jako Dark Minions, dostat hvězdu, dostat jí k sobě, udržet jí a zatýkat světlonoše. Nic jiného nevymýšlejte. Už jsem si vzpomněl. A pokud by vám to i tak nebylo jasný, tak jsou to ale klasické, za mě ty pravidla, tak za mě klasika prostě sobotní hra. Vlastně. Jo, jako komu to není jasný a kdo už... S nedělním pyrem. A s nedělním soft pyrem. Ta pyrotechnika opět stále a pořád řešíme bezpečnost při této hře. Takže je to sobota s pyrotechnikou v rámci bezpečnosti vůči mladším hráčům. Komu by to nebylo
pochopitelný z toho gamebooku a tady z toho všeho, tak myslím, že už líp to popsat neumím. Jako. No. Ty dotazy typu červený doplňky a tak dál. Ano, prostě buď si vezmete... vidět, v tom křesle jsi vidět. Tohle z toho jsi tam vidět. Můžeš si sednout zase spát. OK, super. A on se chtěl mazlický judo, ty jsi to nepochopil. To nedělám na kameru. Sedni si mu na klínku. Jinak No tak jo. čaufíme. No, takže ty doplňky, červený prostě, vezmete si hejkala, vezmete si k tomu červenou pásku, vezmete si hejkala, vezmete si k tomu červený šátek, vezmete si full gear, dostanete červenou pásku, vezmete si červenou košili, červenou pásku i tak dostanete, protože je na vás málo červený, nevím. Prostě, Berte to tak. Prostě výplach, tohle je fakt těžký. Berte to tak, že vás bude tolik, že si jakoby věříte v tom, že vlastně nemusíte být maskovaný proti té hordice, proti vám. Takže klidně běžte, vole, v červeném páskou přes hlavu. Protože vás fakt bude tolik, že budete, když to uděláte dobře, jak nás umlátíte čepicema. Takže nehrajeme si na žádný, že se budete skovávat někde, vole, ze stromu, na nás skákat. Vždycky to udělejte tak, že nás převálcujete, snažte se o to. Nebojte se, že budeš mít na sobě něco červeného, ježišmarja, já budu vidět. Stejně budete vidět. Víte, že v zimě není to zarostlý, je to opadaný, stejně tam jsme vidět. Nebo to, ať se rozeznáme. Stejně na sebe uvidíme. Nehledej složitosti, vem si něco červeného a smahni mě. Přijď to na pankáče prostě v červeném. Bez nějakého debilního Santa Clause v oblečku, děkuju. Dotaz, budeš mít u sebe nějaký Fossil Senil z nášivky? Budeme mít samolepky Fossil Senil a jestli řezník stihne do toho 30. tak sebou povezeme balík nových fosil nášivek. Tentokrát by to mělo být v bojových barvách, to znamená k těm vašim nášivkám toho fanklubu, co kupujete, ty černo-rezavý, černo-oranžový, tak tentokrát, jestli to stihne, tak budeme mít k dispozici pravděpodobně na baru k dokoupení v bojový zeleno-černý barvě. Tak. Ještě jsem tam zahlídnul nahoře dotaz, jestli se teda bude hrát most. Ne. Zřejmě ne, protože není ještě úplně dokončený, povrch tam už je, ale není tam zábradlí, dodělaný jenom začátek, je potřeba, aby se to zabezpečilo tak, aby nikdo nemohl klouznout, protože ty prkna... Víc artikuluj. Protože ty prkna docela dost kloužou. Tak aby nikdo nezbuchnul, to znamená asi s největší pravděpodobností na 90, možná víc procent se hrát nebude ještě, protože to nestihne udělat. Je to škoda, nedá se nic dělat, ale až bude, tak bude. Most poznáte jednoduše, je to herní... má tvar mostu. Most poznáte jednoduše. Něco přemostuje. Ale že je hratelný. Držte huby, sestry. Ale že je hratelný, poznáte jednoduše. Přijdete do hry a uvidíte, že tam je zábradlí. Jakmile tam bude zábradlí, uvidíte, že vám to povolíme. Pokud tam nebude zábradlí, tak tam bude zábrana. Už nám z toho jeden člověk, já, žuchnul, naštěstí ne v prostředku z toho největšího hanku, ale už se mi povedlo tam na kraji fakt sklouznout a šel jsem dolů. Takže pokud tam nebude 30. zábradlí, tak ho nehrajeme, ale z té strany, co půjdete vy, tak je to vlastně dobře. Uvidíte podle taktiky, proč by to nebylo dobře, kdybyste teďka tam běhali. Byli byste tam jak na střelnici, na tom mostu. My tam musíme udělat věži obrany, aby mělo smysl běhat přes něj. V tuhle chvíli takticky je lepší pod ním nebo kolem, věřte mi. Doporučuji do dynamitky určitě pořádnou obuv. Všechno to klouže, všechno to je mokrý, všechno to je nepříjemný a vlastně všechno to je podzimní. Takže a hrajte to hřiště tak, abyste za prvý nezranili sebe a za druhý, abyste nezranili i nikoho jako okolo. A to znamená i rámec těch limitů a zároveň i přepínání střelby, full auto a jednotlivý. Full auto tam nebude, že? Full auto má jen kulomet, takže ideál. Takže všichni jednotliví, tím je to vyřešený. Bacha na dobejvání baráků na schodech, je to dost close, takže tam dávejte hodně bacha a dávejte pozor na tu pyrotechniku, ať neskončí nikomu za krkem a každý za tu pyrotechniku nese vlastní zodpovědnost. Takže
Tak. Nese vlastní odpovědnost, jenom ať víte, znamená, že pokud někam hodíš dýmovnici a začne to tam hořet, tak jako první budete řvát, zastavujeme v tom daném místě hru a ty tam jako první poběžíš to pomočit a budeš řvát na ostatní. Jo, ne, že hodíš, on tam začne hořet, ty mám než rukou a půjdeš pryč. Jo, jako vždycky, kdy to děláte. Jenom ať víte, tak máme pro všechny dětky, možná jste už zahlídli, všichni dětkové ještě dostanou povolávací rozkazy. My jsme okopírovali povolávací rozkaz ze Slovenské republiky z roku 76. Udělali jsme povolávací rozkazy, originály dostanou dětkové, kromě povolávacího rozkazu, tam všichni od nás mají zadarmo dětkové samolepky a podobně. Všechny samolepky, co zbydou, tak ještě budeme tam mít možnost si pořídit. Dětkové automaticky máte ještě samolepky. Nejsem si jistý, kolik mám doma známek fosilních, pokud budu mít doma dostatek fosilních známek, tak je tam ještě vemu a měly by být součástí těch našich dárků pro vás. Jo? Tak. Tady mám ještě dotaz od Teresky, jestli klasické kuličkové granáty Stormater jsou OK. Jasně, že jsou. Ale, musím tomu říct, sice jsou OK mechanický, ale počítejte s jednou věcí. Pokud do baráku začne lítat 5 granátů bouchacích, airsoftových, pyrotechnika, a vy tam hodíte mechanický, tak se docela klidně může stát, že vám ho nikdo nepřizná, protože nebude ho slyšet, možná ho nebude cítit, že kolem něj budou lítat. Čili my vám dovolíme mechanický, dovolíme vám i plynový, ale můžete riskovat to, že to bude okolo tak třískat a takový dým, že se může stát, že vám tyhle ty nepřizná. Nechceme vás omezovat, abyste všichni museli utrácet tisíce za pyrotechniku, proto jsme se dohodli vám to povolit, ale rovnou říkáme, počítejte s tím, že se může stát, že to někdo neucítí, neuslyší, protože tam bude masakr, ale povolíme. Jo? Nedělejte hejty, když někdo fakt to neucítí, neuslyší, může tam být zrovna v danou chvíli v tom baráku takový randál, že se to může minout účinkem. Rovnou říkáme, jak to je, jsme realisti, i vy ty zkušenosti máte. Takže povolujeme, ale upozorňujeme. Jo? Granát s výmetnou složí je latentní, to znamená kuličky hrášek. Jsou granáty od Pyrosoftu a od Taginu, který obsahují výmetnou slož typu barevný prášek nebo mouka. A nebo vůbec nic vlastně, že jo? Ne, barevný prášek a mouka. Tyhle ty granáty mají sice v sobě výmetnou slož toho barevného prášku nebo té mouky, ale jsou řazený do skupiny nelatentních granátů, tudíž pouze flash granáty, pouze akustické granáty. Takže když někomu hodíte do místnosti ten granát obsahující barevný prášek, je braný pouze jako petarda. Tudíž na tenhle ten granát nikdo z té místnosti neodejde a hraje se dál, dokud tam nehodíte granát s latentní složkou, hráškem, kuličkama a podobně. Dobrá poznámka. Není potřeba, na rozdíl od jiných akcí, Fíla, protože ten vede na bulece 18+, pyro akce, tak i po jeho zkušenostech u nás nevyžadujeme hlásit granát předtím, než ho hodíte. Jo, nemusíš hlásit granát a tak dál, ve válce taky nehlásíš, že házíš granát, prostě ho tam pošleš. Jo, rovnou říkáme, prosím vás, hrajeme s lidma, většina z nás jsme kamarádi, my chceme vyhrát nad váma, vy chcete vyhrát nad náma, ale já ti ten granát nehodím nahoru na palici, do ksichtů. Hrajeme s lidma, dávej si bacha, kam to hážeš, jo? Ne, že mu vemeš granát a z 5 metrů ho trefíš jak šutrem do obličeje, používejte to fakt jako granáty, když to má význam, a tedy, jo? Ne, je to jednoduchý, je úplně jedno, kdo kolik věcí má na sobě, nebo kolik ty věci stály. Každý teďka, kdo na ten stream kouká, tak ví, kolik mu je. A ve finále je stejně furt dítě s kuličkovkou v lese. Jasně. Počkám, až si to napočítáš, ty roky dítě. Zkusí nohy. Furt jste jenom děti s kuličkovkama, který si hrajou na vojáčky. My taky, jo? My se tam považujeme úplně stejně. Já jsem to největší dítě a dostávám to permanentně. Další dotázek, Teresko, ty nás zásobuješ, jestli bude dostupný vzduch.
Ne, na hřišti Ne. stále neplníme HPA lahve. Dík. Plnění HPA lahví stále na hřišti není. A rovnou řekneme proč a přejdu k tomu, děkuju, jste mi připomněli na jednu věc. Nedofukujeme z jednoduchého důvodu, ještě pořád tam není, byť se na tom pracuje zavedená stálá elektřina, takže nefoukáme. A oslý můstek. Není tam elektřina, je tam strašně špatný mobilní signál. Vy co tam jezdíte, víte, je to údolí, sparchantělý. To znamená, my nejsme schopní tam donést a použít terminál na platební karty. Není tam elektrika, není tam signál. Prosím vás, hotovost s sebou. Jo? Nenoste 5000, ať tam mají zpátky na vrácení, ale vemte si hotovost na sváčů, na granáty, na vstup, prosíme hotovost. Jakmile bude vyřešený signál a elektrika do budoucna, tak určitě zavedeme možnost třeba i jiné platby. V tuhle chvíli díky těmhletěm zatím nemožnostem prosíme z toho důvodu sebou hotovost. Díky. Žádný sekerky ve futrech. Žádný papírky, žádný sekery. Je to tady, jo? Platba oproti vstupu a dalším věcem. Co to, o čem to mluví? Jo, vlastně tak, jo. Poslouchal. Jo, o té platbě a o tom, Jo, o tom HPA lahvích. Jo, takže to neplníme. Jo, a to znamená, nabijte si a vemte si hlavně víc baterek, pokud máte AEGčka. Protože je zima a ty baterky dostanou na držku. A tím pádem ty baterky nemáme kde nabít. Pokud je nevezmete a nezačnete je třít o kámoše. Tak to nabije, ale pro 120 lidí, že? A hlavně centrála má, a teďka mě chytí za hubu každý elektrikář. Centrála má střídavý proud. Myslím. Takže když k tomu nabiješ tu baterku, ona nedostává stálej, ale dostává výkyvy a dostává ta baterka na držku jak hovado. Nevím, to jakoby... Ta centrála ti má nějaký jiný ten proud, tam nevím, čínský to třeba. publikávalo, celá ta, sice by to ta nabíječka měla přefiltrovat, ale... Respektive nebude možnost si nabít baterky, připravte se na to, že tam není elektřina vůbec, jedete v uvozovkách kempovat do přírody, jo, bez přespání, jo, není tam elektřina, pokud si chcete dovízt takový ty velký akumulátory, můžete, ale potáhnete se s tím zbytečně. Jako autobaterie? Ne autobaterie, normálně takový ty velký akumulátory, normálně takový ty... To ještě nemám. Já to mám právě doma. Je to super právě na kempování, takže pokud si nejste jistý, že vám to vydrží, je tady tahle možnost, že si koupíte místo druhé baterky takovýhle akumulátor velký za mě zbytečnou. Prostě si nabijte akumulátory, klidně jich víc. Nestojí to tolik i v modelářském obchodu za pár šušňů. Nebo si vemte centrálu, nalejte si do ní benzín a můžete nabíjet. Nebo. Já si třeba centrálu beru k tomu, aby jsem si tam dal přímo top a bylo mi teplo. No, nebo. Ještě vidím, jak se tam rveš vlastně přímo topem, ty vole, tam do těch jeskyní. Já si tam přijedu autem. A to by si mohl chodit, ty vole, nemáš respawn normálně ten, jasně. Jinak prosím vás, jedou tam naši kamarádi odevšať, parta z Brna tam s sebou bere, jak je znám, ty všude vozejí grill svůj vlastní a tak dál. Pokud máte svůj nějaký grill, obzvlášť Dark Minions, Takže se z toho stane grill sim a půjdeme zas domů. vezměte si klidně ten grill nahoru, na respawn, jestli tam někdo jeden z vás, pro ostatní ugriluje si něco, protože vím, že jsou na to zvyklí, ty se vždycky vozejí stejky a dobrý. Takže pokud někdo si chcete vzít něco takového na respawn, abyste se nám ohřáli nebo něco klidně, jenom doporučujeme, netrafte na tom respawnu moc času, ať hrajete. Jo, ale v tomhle vás nebudeme omezovat samozřejmě. Navíc na baru, tam je, běžte na bar, nic sebou netahejte, jestli chcete, běžte si koupit na bar za pár korun. Když na bar, tam vás třeba Otecko taky dobije. Třeba, Jak tu no. baterku. Víte, že na baru prodávají věci za opravdu pár korun, pomalu levně než v obchodě někdy, takže na baru to budete mít zajištěný. Důležitá věc, a to jsou odjezdy. Jo? Víte, co k nám jezdíte často, že dole brána se musí zamykat z různých důvodů, ten spodek nepatří nám, jsme až od té prostřední brány. To znamená, jako vždycky určujeme okna pro otevírání brány. Pokud se z vás přihlásil někdo, teď jsme to třeba viděli na akci o víkendu, nebudu říkat kde,
Pokud se z vás někdo přihlásil na celodenní akci, ale víte, že klasicky chodíte po obědě domů a i teďka se chystáte jít v 1, ve 2 hodiny domů, prosím vás, radši na tu akci nejezděte, dejte šanci Parkovat nahoře? všem. Tak. Doporučuji, kdo chce, kdo by musel odejít dřív, tak určitě parkujte nahoře. Nahoře uvidíte, kdo znáte, víte, co znamená nahoře, jinak uvidíte v mapách, které vám přijdou v neděli. Dole brána se zamyká a vždycky, když někdo odchází, tak někdo z nás orgů musí dolů odeknout bránu, je zase nahoru. Takže proto budou otevírací okna, po skončení hry hned tam pojede někdo z orgů, bude tam 10 minut, abyste mohli odjet, zamkne bránu a budeme vypouštět v hromadných intervalech. Takže tím pádem přes oběd nebude otevírací okno. Ne. Výborně, takže pouze ráno a podvečer. Tak. A Výborně. mezi tím opravdu jenom v nejnutnějších případech něco se stane, někdo bude potřebovat něco, to znamená, neběhejte nám dolů, vemte si všecko sebou a pokud někdo ví, že bude muset odjet, nějak to řekněte svým veliteli dopředu, za prvý, ať ví s kým počítat, za druhý, ať budeme mít spoustu lidí jako orgy kolem toho baru a tak dále, kteří vám budou zajišťovat všechny věci, tak když tak poprosíme je, ale fakt jenom ve výjimečných případech, jinak to rozvíjí hru. Jo? Počítejte s celým dnem, pařba u nás, ať už herní, nebo potom nasazení. Jo? Hlavně dole přes tu bránu, když bude zavřená, tak ji nepřelejzejte směrem do areálu ani ven z areálu. Pokud brána je zavřená, budovali ji ti, kteří jsou mrtví. Ne, pokud je brána zavřená, tak si najděte kámoše, který už je ve hřišti, s tím se případně spojte, ať přijde za nějakým organizátorem a ten vám tam special dojde s hromadou keců otevřít. Nebo na to je ta bazová special frekvence na vysílačce. Ale nikdo nepoleze přes tu bránu ven ani dovnitř. Tak, jsou tam kamery, které se zapínají pohybem, to není náš prostor, jakmile na vás uvidějí, tak už se to několikrát opakovaně stalo. Na kamerách, že přelízáte, vy z toho máte průšvih, my z toho máme průšvih a my potřebujeme s lidma kolem nás vycházet, aby jsme vám mohli dělat dobré hry a ne aby jsme řešili, že tam chodí banda nevychovaných, který jenom ničejí ostatním a Ne, bude to úplně stejný jako v klecanech prostě. Jakmile polezete přes vrata, nebudete dodržovat pravidla ne hřiště, ale celkového areálu, ve kterém je i to hřiště, tak tím zavřou i tohle hřiště a už si nezahrajete vůbec. Nebo zahrajete ale jinde. Jo, No, ale ne nás zavřou, protože 3 kluci budou přelejzat prostě bránu. Tak. Takže se vedení areálu rozhodne, zavřou nás a čau. Tak. Jo, takže rozum do hrsti, hol tam prostě budete muset chvilku počkat, jo, ale dejte o tom vědět, že tam jdete, že potřebujete otevřít. Tak, nějaký dotaz ještě, Luko? Dotaz na ochranu sluchu, tak to je klasika jak v neděli. To znamená ochranu sluchu určitě si berte, kdo nebude mít, tak na baru tam jsou nějaký špunty k prodeji za pár korun. Za 20. Pěnový, myslím, že za 20. A nebo tam dámský tampony fungují stejně. No, nebo A nesmí být vyvlhko, aby tě to neroztrhlo ucho. Jo, a dobře se jí vyndavají. Takže pokud někdo nemá ochranu sluchu, nemusíte vyhazovat prachy za sluchátka, na baru za 20, si můžete koupit ochranu sluchu, máme ji vyzkoušenou. od Peltoru. Značkový Army tampony, jo. No, Okay. maskáčový tampon. No. A nebo filtry od cigar, s tím jsem hrál já jeden čas. Pod sluchátka. Hele, a už vysíláme 1,5 hodiny, řekl jsem, že to bude na půl hodinky. No a už je z toho podcast, takže to navyšujeme a dáváme přídavek. Tak. Budeme vysílat 4 hodiny dneska. A Takže zbytek nalezete na přídavek, našem Patreonu. jenom ať Na našem víte, Hero Hero. přídavek na závěr, jenom ať víte, tak, co fosilové, teďka v rychlosti, co plánujeme a co rozjíždíme. Teď sobota pískáme na Bulece, klasická sobota. V neděli naši kamarádi z APKček dělají u nich akci rozdávací, bude tam jak hrát, můžete i hrát, tak nemusíte hrát, můžete tam přijít, budou tam kluci z Fénixu, vám tam vezou spoustu dárků, sofťákům bude se rozdávat. Fénix veze dárky, my vezeme dárky od EPES, děkujeme, to, co jste připravili pro hráče, ještě jsem nezažil, aby někdo věnoval takových
věcí, tak drahých nových věcí, takže vezeme tam spoustu věcí, vezeme tam od sofťáků věci v rámci sofťáky sofťákům. Takže APKčka, pokud máte děti po 16 let, za prvý v sobotu k nám na Buletku a v neděli jeďte s nima na Armu, bude tam spousta věcí, ať už bazarových za pár korun nebo i zadarmo. Airsoft Phoenix, každému dítěti, který tam přijde po 16, dostane od něj kromě jiného pytel kuliček zadarmo. My tam máme připravený od kluků z EPSu pro vás vysílačky Baofengy, krásný drahý pauče, pouzdra na zásobníky, sumky na zásobníky v různých paternech, moc věcí, těšte se. Samozřejmě něco z toho vezmeme i na naší akci 30. A teďka nějaký překvapení. Za prvý Airsoft Phoenix, dneska jsme si domluvali s kolegou, který nám právě pro vás zajišťuje Pyrosofty. Ten, jak se jeho přezdívka nesmí říkat. Jeho jméno se nesmí vyslovit, jehož jméno se nesmí vyslovit. Jako myslíš negra? Jo. No. Kvůli tomuto slovu nám teďka vole zrušej, jo fakt no. Takže určitě s Phoenixem pro vás na nový rok, další rok něco vymyslíme. 100% víte, že máme velmi úzký přátelství a partnerství s Action Shopem, jezdíme, umožňujeme vám dostat za pár korun neuvěřitelné věci, toho partnerství si obrovsky vážíme, takže v tom budeme pokračovat. No a teď novinky. Dali jsme se dohromady s Balistou, jsme se našli, takže počítejte, už teď nebudu pozorovat co, ale na příští rok, který je už za měsíc a něco, tak vám připravujeme překvápka s Balistou, to znamená grilíčkáři, máte se na co těšit, Balista připravuje nějaké novinky, takže uvidíte. No a určitě připravujeme, bavil jsem se s klukama z vedení z Bohemky, náš stálý partner díky Buletce, perfektní partneři jak Bohemka a Náreus, teď víte, skvělí partneři. Takže i s Bohemkou něco pravděpodobně vymýšlíme. No a největší asi překvapení, můžeme říct, tak je nějakou dobu s EPSem vymýšlíme něco a EPS vymyslel, já to nechci říct na plnou ústa. Tak to neříkej, ale to jako překvapení, jako vánoční dárek. Ale jestli to klapne, tak první to obrovský překvapení uvidíte už 30. My ho budeme mít sebou. A z našeho pohledu pecka, uvidíme jak z vašeho, takže těšte se na velkou mobu s EPSem. Určitě zákulisní info, který nesmím prozrazovat, tak během pár dnů Bohemka spouští Black Friday. Nebudu vám říkat jak rychle, fakt teďka během pár dnů čekejte bombu od Bohemky, připravuju vám tam neskutečné věci. Vím, že Action Shop něco podobného, takže teďka se rozjíždějí všude vánoční akce. Za nás, my se budeme pořád snažit, Buletky nápad, sofťáci sofťákům je skvělý, chytnou se po celé republice, to není náš posil projekt, to je kluci z Buletky, když si vymysleli, jsme jenom součást, která to zkusila posunout dál, už se chytají další hřiště, další kolegové, takže sofťáci, pokud máte doma vybavení, který stojí pár korun, nechcete ho prodávat někde na nějakých slevových bazarech a s někým se tam hádat o 50 korun, dovezte nám použitý věci, my je rozdáme mezi děti, který ať mají těžší doma finanční situace rodiče a podobně, takže my rozdáme dětem. No a pro dospěláky chystáme právě spoustu překvapení s EPSem, s Actionem, pravděpodobně s Bohemkou, určitě kluci z Anárea, teď chvilku, jestli si pamatujete naší dubnovou turku Anáreus, skvělý partner, díky něm jste si odvezli nevím kolik pistolí, Anáre, děkujem. Takže s Anárem 100% vymyslíme, ty kluci vědí jak na vás a co vám rozdát, takže víceméně jsme vyjmenovali skoro všechny, co na tom trhu jsou. Action jsem říkal už asi 8krát. Já to třeba mám hozený, takže dřív jsem začínal jako teplák. No vím, že půjdeme zpátky. Jako dřív začínal teplákovec, ne, a teďka to sofťáci sofťákům, tak ty děcka už v 21. století nemusí začínat jak prostě teplákovci a už můžou mít funkční ty věci. A je to asi pro ty kluky malí, který s tím začínají a úplně nemají tu výbavu a nevědí voní a nemají to nastudovaný jako ty starší.
tak vlastně je to asi úplně stejný, jako když přijde člověk jako do airsoftového shopu a řekne, nikdy jsem nehrál airsoft a chci začít hrát airsoft, dej mi tamhle tu odstřelovací pušku. Ta mě určitě přesvědčí o tom, že vlastně budu chtít hrát airsoft. Největší blbost prostě ve chvíli, kdy já jdu na airsoft jako malej kido a musel jsem si tím projít a už to vím, ale ty děti to prostě furt nevědí a vezmou si prostě nějakou vestu, která dře, řeže a už u toho airsoftu nikdy nebudou, protože je to ten den bolelo, bylo to utrpení jak půl hodina na snowboardu, když se člověk učí a v životě už se prostě k tomu nevrátí. Takhle jim to ty starší jako zpříjemněj, dostanou nějaký to vybavení a vlastně to dostane blíž k tomu sportu a k té zábavě a k tomu vývoji nějaký té osobnosti a tady toho všeho. Vlastně není to jako tam, jo, já si myslím, že to jako sceluje tu kulturu prostě těch sofťáků a na tom hřišti je to pak i vidět v těch off-zónách, kdy malí komunikujou s velkýma a velký zase si při hře berou ty malí a hrajou s nima a baví je to a vlastně všechno to je takový. Super. Je to fakt krásný pohled oproti, jo, prostě tenhle ten pohled je prostě jako úplně, myslím si, že zase jako tou odměnou tomu projektu prostě sofťákům, no. Jasně, ty děcka jsou spokojený prostě. Rozářený oči, a po pár letech přijdou a řeknou, hele, už jsem se jako našel v airsoftu, už mám svoji výbavu a tuhle starou pošlu zase dál. Stejně jako to udělá prostě maminka, který odroste malý dítě, tak pošle to prostě tý prvorodičce, kamarádce, jako dostaneš 3 tašky prostě od IKEA sumek a... Vy víte, že my jsme komunitní někdy až úchylně moc, my nemáme rádi individualismus, ale ten rok a půl, co ty fosilové vznikly, tak jsme si jenom ověřili, že v nějaký té komunitě spolupráce je síla, ať už mezi hráčema, mezi hřištěma, mezi dodavatelema, společně pojďme něco vymyslet a to je to naše gro, proto to kluci vymysleli, aby jsme znova ten airsoft, sami to cítíte poslední léta, individualismus a musíš a počítadla kilů. A my jsme zjistili poslední rok a půl, víte kolik krásných akcí jsme se účastnili, že v tom dát dohromady se pár lidí, tak dokážeme strašně moc, i proto vlastně komunitně takhle rozdáváme, nebo vezeme něco, co koupíte za neuvěřitelné peníze, právě díky našim partnerům, ať už Bulletky, ať už našim, ať už společným. A mimochodem pořád jsou ještě pár, už jich není moc, kupujete to jako blázni, fosil sety na Action Shop, fosil set, mrkněte se, dlouhý zbraně, krásný, za pár korun v celém setu pro začátečníky a jenom lehce naťuknu a s epesama právě vylítneme s něčím pro dospěláky. A bude se vám to sakra líbit. Bude se to hýbat, bude to silikonový a bude to hřát. To je u mě doma. Budou to nový terče. Můžu jít na cigáro, už toho fakt máš podcast. Hodina 32, ty vole. Takže kamarádi, děkujeme. Díky moc za všechno, díky za sledovanost. Vy, co jste se zaregistrovali, nejasnosti, máte mail, na který jsme vám posílali, odpovězte nám, že vám přišel, ne všichni odpověděli, čili nemáme zpětnou vazbu, jestli je komunikace navázaná. Pište nám dotazy na ty naše fosilní internety a pokud bude v našich silách, vyhovíme, odpovíme. Těšte se na spoustu zábavy, bude to masakr, hrozně rány, hodně pyra. Jenom ode mě, teďka vím, že je objednaný od kluků z Fénixu zlevněných, já nevím, 60-80 jenom dýmovnic a nebavím se o granátech. Bude to masakr, bude tam spousta kamer. Tak já už jdu, čau. Bude tam spousta kamer, takže žádný hovadiny nebo budete vidět. A my si dáme tu práci potom ve střižně a opravdu zkusíme se střihat, bude to trvat, počítejte 2-3 měsíce, to není jednoduchý, protože my budeme střihat třeba z 20 kamer. Ale chtěli bychom, ty budeš stříhat 20 kamer, my ti do toho budeme kecat. Dělám se legraci. Takže máte se na co těšit, jestli se to povede, bude to hezký, budete mít, každý byste se tam měl najít. Děkujeme za pozornost, Luky, je tam ještě něco? Není? Super. Bando, mějte se krásně, děkujeme. Hele, Airsoftu zdar, nebudeme zdravit ani fosily, ani Bulletku. Hele, všichni těšíme se na vás. A jenom na vás teďka bude, jakou hru si uděláte. Shifty, těšíme se na tebe, přiletí Carlos Shifty, těšte se. Film Airsoft, musím poděkovat, děkujem za pomoc,
zachránil s nám pár zvukových, děláš kouzla, takže tyhle ty party tam všechny budou. Jenky, na tu tvojí bandu se těšíme, Síláci, díky, že přijdete. A znova v Racku, kluci z Action Shopu, kluci z EPSu, z Fénixu. Hele, budou tam orkové z různých žiž z celé republiky, jedou tam fakt všichni, tak si to s nima užijte. Děkujeme, mějte se krásně, no a třeba 30. na Bolece, anebo kdykoliv potom. Těšíme se. A v neděli teda ještě mailík s dalšímu křesťaním pro hru. Už se nedozloučíme. Jo. Čau. Mějte se krásně, jdu to vypnout. Čus! Mějte se fanfárově. Ty vole, to bylo hnusný. Jak se ho zastavuje? Zase jsme tady zase. Kidjo, pojď mě zachránit. Jak se dělají ty internety? Jo. Jak se to vydělá? Tady tím červeným. Křížek. Křížek. Vidíš? Křížek, vidím. Ukončit i hned. To je to, jo? co jsem nezmačk. No. A tam mačkám, se tam ví to červený tlačítko, ne? Jo, ještě tady. Hele, tady to pořád vidějí. YouTube. Ne, tady, to můžeme já pak.